hlavně mi nic nevysvětluj. Nemáš pozornějšího chlapa, než když má máslo na hlavě. Co pak by ti mužský koupil kabelku od Valentína jen tak, kdyby ho netížil pocit viny? On ti koupil kabelku od Valentína. No ještě ne, ale koupí. Nakonec není důležitý, za kterou ženskou chlap běhá, ale ke který se vrací.